Dnes by oslavil své 35. narozeniny spisovatel a básník Jiří Mahem, vlastním jménem Antonín Vančura. Do Brna se přistěhoval v roce 1910 a působil zde jako redaktor Lidových novin a dramatik Národního divadla Brno. Byl také knihovníkem a později i ředitelem městské knihovny v Brně. Jeho působení v Brně mělo takový význam, že knihovna i budova divadla na Malinovského náměstí nesou jeho jméno. V jeho tvorbě naleznete prózu, poezii, drama i knížky pro děti. Mezi jeho nejznámější dramata patří známá tragédie na motivy slovenské lidové pověsti – Jánošík. V květnu roku 1939 ukončil svůj život sebevraždou. Avšak jeho díla jistě nebudou zapomenuta. Více informací o osobnostech Brna naleznete na stránkách www.encyklopedie.brna.cz.